Když jsem v roce 2009 zakládal 108 Real Estate, byla doba nejistoty. Svět zachvátila velká finanční krize, padly Lehman Brothers. Já jsem v tomhle nicméně viděl příležitost. Řekl jsem si, trh je dole, hůř už být nemůže, teď už to musí jít jenom lépe. A tak jsme vlastně založili 108. Nechtěl jsem vytvořit další poradenskou kancelář. Chtěl jsem místo, kde se budu i já cítit jako doma. V práci trávím hromadu času a chci být samozřejmě obklopen lidmi, kteří mi rozumí a se kterými můžu i já sdílet své hodnoty. U nás den začíná maličkostma. Čerstvě upražená káva, mačkaný pomerančový fresh nebo mísa s ovocem. Prostě takové drobnosti, kvůli kterým se budeš u nás cítit dobře. V jádru 108 stojí lidé. Celý tým táhne za jeden provaz. Sdílíme zkušenosti, radíme se a navrhujeme řešení. Právě tato energie nás pak jako tým posouvá dál. Ale všechna naše rozhodnutí stojí na pevných základech. Opíráme se totiž o data. Naše 108 mapa je nástroj, který dává trhu tvář. Díky ní vidíme příležitost, kde se rodí nový projekt a kde můžeme našim klientům přinést tu největší hodnotu. Umění je moje vášeň. Naše kancelář je galerie, kde každý obraz vypráví svůj příběh a připomíná, že kreativita má v biznesu své místo. Naše práce není jen o číslech a metrech čtverečních. Je to o důvěře. O tom, že nasloucháme a hledáme prostory, které vám umožní růst. Na konci dne zůstává pocit, že jsme něco dokázali společně. Otvíráme lahev vína, sdílíme radost, ale i inspiraci. Protože práce je víc než jen transakce. Je to vztah, společenství i příběh. 108 Real Estate. Rosteme, protože věříme v lidi, v data a v sílu místa. Tohle je naše každodennost. Tohle je náš domov. Jestli chceš i ty být součástí našeho příběhu, podívej se na naše stránky do sekce kariéra.